Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Milí střelci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já se tady budu chvilenku míchat karty a mrkneme na to, co nám vyničují pro ten měsíc červen. A jaký chyták se na vás připravili ve spolupráci s Okavielem. No, zřejmě byste chtěli změnu, nějakou větší změnu, ale zároveň, aby ta změna byla velmi harmonická, aby nebyla bolavá. Ta změna by vám měla přinést nějaké nové začátky. Takže téměř se zdá, že se chcete vyhnout nějaké konfrontaci se životem, z konci ve svém životě. A přesto chcete, aby to všechno bylo tak nějak jako ještě spravedlivý. Je to téměř podmiňování toho života. Jako, jestli změna tak harmonická, musí přinést nový začátek a ještě to musí být všechno spravedlivý. A přitom mi chodí, že to je jenom takový nějaký myšlenkový koncept, který nemá se skutečností nic společného, protože ve vašem životě, tak jak ukazují tyto karty, není teď nic, co by se mohlo změnit. Že tam není energie nějakých velkých změn, že to není našlápnutý, není to nastartovaný. Vy tady máte prostě řešit svoje finance, buď se máte spokojit s tím, co máte, nebo trošičku máte zharmonizovat práci, domov, partnerství, aby to líp fungovalo. Je tam o mnoho víc té spokojenosti, na tu by se měl dát důraz. A pak je tady ještě v případě, že máte děti, aby tam byl čas na děti. Jako mít nějaký čas na děti. Pokud ne čas na děti, tak na koníčky. V celku mi chodí, že v klidu, v té situaci může mít někdo veselou náladu, někdo smutnou náladu, partner jí může mít rozmrzelou a je to v pořádku. Neznamená to, že se ještě něco musí měnit a něco přeskládávat. Jestli nějaká změna, tak je to spíš o přijetí důsledků svých předchozích rozhodnutí. Jestli nějaká změna, tak může přijít nějaké dočasné omezení v podobě chřipky, vyvrtnutého kotníku, ale to je asi tak celé. A pak je to tady o tom dobře zvažovat své volby. Pojďme se ale podívat na to, jestli k tomu má co říct symbolon. Že karty celkem vyjevily jasně, že velké změny nejsou na snadě. No, máme tady kartu tohle z toho rytíře spícího, tak si to pojďme přečíst. Absolutní blázen. Nechceš si připustit,
že v této chvíli nemáš k dispozici dostatek energie na boj se světem. Momentálně jsi poražený a prohrál si. Je možné, že tvoje tělo, unavené a slabé, zrcadlí tuto nemohoucnost. Mohlo by se ti zdát, že východiskem je vybudování mocného vítěze v sobě prostřednictvím snů a fantazie. Tyto sny, ve kterých se ale utápíš, jsou však jen tvou iluzí. To jsou všechny tyto karty. Součástí procesu je naučit se nevstupovat do boje a vzdát se zápolení, tedy nesnažit se o nějakou změnu. Tvým úkolem je vydat se zcela sám po neviditelné cestě, to je každodennosti, a na které nebudeš potřebovat potvrzení a povzbuzení těch druhých. Vzdál ses přitom od bojové vřavy života a vykroč cestou hledání, ne cestou soupeření, soutěživosti a závodění. Uč se konat bez činů a dělat nic neděláním. A jako výsledek cesty tady je. Naučil jsi se vzdávat úctu oběma světům, nenechat se vláčet a bojovat s větrnými mlýny, ani stavět vzdušné zámky, které se pokaždé znovu zřítí. Jednou nohou stojíš na této straně, druhou na oné a pochopil jsi, že neexistuje nic, za co by stálo bojovat. V této fázi jsi současně hlavou i ocasem hada, které zmizely sami v sobě. Mějte se krásně a uvidíme se příští měsíc.